Zdar Shadowmar, dámy a pánové. A já vás dneska vítám u opět videa Team Fortress 2 TOP 5 nejužitečnějších zbraní pro Heavyho. Takže máme tady už předposlední díl, v posledním díle se neproduct nám bude zbývat potom Demoman a teď tam máme předposlední díl na Heavyho. Takže opět všechno je sestaveno podle mého samozřejmě názoru, no a pojďme na to. You are a loose cannon sandwich! Time left behind! All this soldier will unwind! I was never born that kind! If you answer... Páté místo. Holiday Punch. Tyto rukavice jsou velmi takové jako směšné až doslova, protože každý kritický zásah u těchto rukavicích způsobí u nepřítele okamžité tam jakoby zasmátí. Takže pokud zasáhnete někoho třeba ze zadu nebo dáte random critical hit, tak vždycky se tento nepřítel zasměje. A ano, zasměje se i pokud je na něm třeba Uber Charge, takže proto jsou tyto rukavice velmi k nasrání. Čtvrté místo. Buffalo Steak Sandwich. Toto je v podstatě steak, který po snězení vám zvýší rychlost a zároveň vám dá mini kritické zásahy na vaše milíčka. Doporučeno pro Medieval Mode. Třetí místo. Gloves of Running Urgently. Tyto rukavice vám naopak při vytažení zvýší o 30% rychlost vašeho pohybu. Ovšem, jsou zendávány o nějakých 50% pomaleji a při vytažení se vám snižuje vaše maximální zdraví. Ale hodí se vážně při dobíhání. Druhé místo, Second Banana. Tento předmět má jako svačinka o 50% rychlejší nabíjení při snězení. Ovšem, při snězení vám ale obnovuje o minus 33% zdraví. Je to taková rychlejší svačinka, přičemž se vám rychleji obnovuje, takže můžete rychleji zhýlovat například vašeho medika tím, že mu to budete častěji házet, ale zase vám osobně to dává méně HP. A poslední první místo, sandwich. Tady jsem se rozhodoval, co dát na první místo, jestli teda ten sandwich nebo second banana. Ale sandwich je prostě sandwich a proto je na prvním místě, protože vám dává plných 300 bodů zdraví, nebo taky 300 peček. A zároveň při vyhození funguje jako středně velká lékárnička. A jsme opět zase na konci tohoto videa. Doufám, že se vám teda ten výběr líbil, a že jste si třeba z toho něco odnesli, a na příští díl nám teda zbývá už samotný Demoman. Takže dejte dal like, tedy odběr a komentář. No a já jsem Shadowmar.cz, zlouzím se s vámi jako Shadowmar.cz a tedy čus. Uvidíme se příště. Čau.